Svět je nevyzpytatelné místo, plné rozličných krás, štěstí, ale i záludných překvapení a nečekaných událostí, které mnohdy změní dějiny lidstva navždy. Dnes se na jednu takovou událost zaměříme, i když víme, že už jste o ní nejspíš slyšeli. Možná vám ale pár podstatných informací uniklo. Třeba, kdo nechal Černobyl postavit, jaký je jeho skutečný název, nebo kdy byl postaven nový kryt, který chrání okolí před radioaktivitou. K dnešnímu dni je to přesně 34 let ode dne, co v severní části Ukrajiny došlo k havárii Černobylské jaderné elektrárny. Radioaktivita tehdy zamořila daleké okolí a v místech výbuchu se drží dodnes. V tuto chvíli je život v těchto mrtvých končinách nemožný a bez obleku proti radiaci hrozí vážné zdravotní rizika. Radiace jednoho dne zmizí, jenže to může trvat ještě velmi dlouhou dobu. Než si povíme, co se s Černobylem do budoucna chystá a jaká je aktuální situace, musíme se vrátit do roku 1986 a vysvětlit si, co se tenkrát přesně událo, jaké komplikace v elektrárně proběhly a proč se jedná o nejzávažnější havárii v historii jaderné energetiky. Víte, ještě jednu věc se dozvíte, a to jak zní oficiální název Černobylské elektrárny, který jste možná ani vy netušili. Černobyl je město na severu Ukrajiny, v Kyjevské oblasti. Městem protéká řeka Pripjať. Výstavba elektrárny Černobyl, jejíž oficiální název je Vladimír Iljič Lenin Nuclear Power Plant, započala roku 1970. Roku 1977 byl dobudován první reaktor jaderné elektrárny. O 6 let později byl dodělán čtvrtý a zatím poslední reaktor. Do budoucna se měly postavit ještě další dva. O 3 roky později však nastávající plány narušil osudný den. Píše se 26. dubna roku 1986. Zpočátku den jako každý jiný, jenže dnešek se má zapsat do černé knihy historie lidstva. V osudnou noc dohlížel na směnu ve čtvrtém reaktoru inženýr Alexandr Akimov a Anatolij Dyatlov, zástupce hlavního inženýra jaderné elektrárny v Černobylu, byl dohlížitelem na bezpečnostní test, který bohužel tentokrát vyústil v rozsáhlou katastrofu. Na několik let skončil ve vězení, ale již v roce 1990 byl propuštěn jako součást všeobecné amnestie. Byl obviněn z nedodržování bezpečnostních protokolů. Během technické zkoušky v černobylské jaderné elektrárně na severu Ukrajiny dojde k abnormálnímu vzrůstu výkonu a následnému prudkému zvýšení tlaku páry v jaderném reaktoru typu RBMK-1000 ve čtvrtém bloku elektrárny. Čtvrtý reaktor obsahoval asi 190 tun oxidu uraničitého a produktů štěpení. Alexandr Akimov, který na činnost reaktoru dohlížel, se snažil spolu s kolegou Toptunovem obnovit chlazení reaktoru. Oba však dostali smrtelnou radiační dávku a obnovení chlazení se nezdařilo. Odhady podílu uniklého materiálu se pohybují mezi 13 a 30%. V 01:23 moskevského času odhodila mohutná parní exploze výkon reaktoru a vyústila v požár, sérii dalších explozí a následné rozstavení reaktoru. Aktivní zóna reaktoru a související bezpečnostní systémy byly okamžitě zničeny nebo těžce poškozeny. Viktor Bryukanov byl vedoucí stavby jaderné elektrárny Černobyl a jejím ředitelem v letech 1970 až 1986, respektive od jejího vybudování a skončil brzy po katastrofě. Při tehdejší havárii mu bylo nařízeno, aby skontaktoval personál právě ve čtvrtém reaktoru, ale nikdo neodpověděl. Nařídil, aby se všechny úřady setkaly v bunkru v sídle civilní obrany, kde se dojednalo, co bude dál. Zajímavé je, že katastrofa v Černobylu byla zpočátku utajována. Michail Sergejevič Gorbačov, tehdejší vůdce Sovětského svazu, po katastrofě nepromluvil k lidu a nevaroval je před dopadem výbuchu. První důkazy o jakési havárii pochází ze Švédska. Výbuch totiž způsobil uvolnění radioaktivního mraku do atmosféry, který postupoval směrem na západ
do Sovětského svazu, východní Evropy a nakonec do Skandinávie. Byly kontaminovány rozsáhlé oblasti Ukrajiny, Běloruska a Ruska. Široké okolí elektrárny, včetně blízkého města Pripjať, bylo evakuováno a změněno v uzavřenou zónu. Tento výbuch, který je dosud zaznamenáván jako největší a nejzávažnější havárie v historii jaderné energetiky, způsobil uvolnění velkého množství radioaktivních částic a zamořil radiací široké okolí. Bylo evakuováno okolo 130 tisíc lidí z blízkého okolí, ale až několik desítek hodin po havárii. Většina lidí, co byla v blízkosti výbuchu, byla silně ozařována radiací, a to převážně záchranáři, armáda a všichni ostatní, kdo pomáhali zmírnit tuto výjimečnou situaci. Je těžké určit celkový počet obětí. Některé jsou zaznamenány, ale jiné nikoli. Odhady se pohybují od 31 zemřelých až po milion. Valerij Choděmčuk a Vladimír Šašenok byli dva pracovníci elektrárny, kteří přišli o život v den havárie. Vasilij Ivanovič Ignatěnko byl sovětský hasič, který taktéž patří mezi oběti, které zemřely na následky ozáření radiací. Jeho žena Ludmila Ignatěnková pár měsíců po havárii porodila. Její dítě žilo pouhé 4 hodiny, jelikož radiace přešla z matky na dítě. Ještě v roce 1986 byl čtvrtý blok elektrárny obestavěn železobetonovým sarkofágem, který měl zamezit další kontaminaci vnějšího prostředí. Řekneme si některá důležitá jména, která figurovala v řešení problému po katastrofě. Boris Jevdokimovič Štěrbina zastával místopředsedu Rady ministrů. Během jeho funkčního období v letech 1984 až 89 dohlížel na krizové řešení dvou velkých katastrof, a to jak na havárii jaderné elektrárny, tak na zemětřesení v Arménii v roce 1988. Valerij Legasov byl sovětský vědec, který již při zavádění reaktoru RBMK do sovětských elektráren upozorňoval na rizika vyplývající z jeho nebezpečné konstrukce. Reaktor byl bez containmentu, který slouží pro ochranu před únikem nebezpečných látek do vnějšího prostředí. Po katastrofě se stal Legasov klíčovou postavou vládní komise, která měla zkoumat příčiny katastrofy a vypracovat plán na odstranění jejich následků. Přijal důležitá rozhodnutí v zájmu odvrácení dalších škod a informoval vládu o situaci v oblasti. Informoval i své kolegy a tisk o bezpečnostních rizicích zničeného reaktoru a vyzval k okamžité evakuaci města Pripjať. Také navrhoval zrušit prvomájové oslovy v Kyjevě, které následovaly krátce po havárii Černobyl. Jenomže nepovedlo se mu přesvědčit komunistické špičky. Nikolaj Tarakanov vedl operaci odstranění vysoce radioaktivních prvků z vysoce nebezpečných zón jaderné elektrárny Černobyl. Nyní na pozadí můžete vidět nejnovější záběry, které ukazují město po 34 letech. Celá oblast je i po tak dlouhé době od obrovské havárie zamořená radiací a uvádí se, že kolem 700 obyvatel se rozhodlo vrátit do svého rodného města. V současnosti je čtvrtý blok elektrárny pod novým obrovským ocelovým krytem, jehož výstavba začala probíhat již od září roku 2010. A kryt byl dokončen a zprovozněn teprve na přelomu let 2018 a 2019. Tato oblouková konstrukce je vysoká 108 metrů, dlouhá 162 metrů a široká 257 metrů. Celý projekt vyšel na 2,2 miliardy eur a jeho životnost by měla být 100 let. Ukrajinská vláda ponechala kvůli nedostatku elektřiny v zemi 3 zbývající reaktory v provozu, ale postupem času byly nakonec všechny vyřazeny. V listopadu roku 2000 tehdejší ukrajinský prezident Leonid Kučma během slavnostního zakončení provozu osobně zmáčkl vypínač posledního, třetího reaktoru, čímž ukončil provoz celé jaderné elektrárny Černobyl. Místo postižené touto katastrofou se bude zbavovat radiace několik desítek, pravděpodobně i stovek let, a již nikdy nebude plně obyvatelné. Věděli jste, že nejstarší jaderná elektrárna je ve Velké Británii? Za první skutečně komerční jadernou elektrárnu je považována elektrárna Calderhall.
Ta byla k síti poprvé připojena 27. srpna 1956. Současně sloužila i pro vojenské účely, k výrobě plutonia. 31. března 2003 byla po 47 letech uzavřena. Další jaderná elektrárna byla postavena roku 1957 v Pensylvánii ve Spojených státech amerických. Shippingport už však sloužila pouze k mírovým účelům, nikoli k výrobě plutonia. 1. října 1982 byla celá jaderná elektrárna rozebrána a dekontaminována. Kompletní dekontaminace stála 98 milionů tehdejších dolarů. To je z dnešního velkého videa vše. Pokud jste jej dokoukali až sem, udělali jste nám velkou radost a za odměnu vám prozradíme, že na čtvrtek chystáme ještě jeden speciál o koronaviru.